Věřitelský výbor krachující hutí a kovárem Pilsen Steel měl koncem listopadu vybrat firmu, která podnik koupí. Místo toho ale oznámil, že rozhodnutí odkládá na prosinec. Do procesu se totiž vložil jeden ze zástavních věřitelů, se kterým je nutné o osudu Pilsen Steel vyjednávat. Do insolvenčního řízení se v červnu přihlásilo 87 věřitelů, kterým hutě a kovárny údajně dluží 9,4 miliardy korun. Insolvenční správce ale většinu pohledávek odmítá. V podniku je stále 500 zaměstnanců, kteří dostali výplatu naposledy v srpnu. Na silnicích první třídy z Plzně na České Budějovice a z Plzně na Domažlice se po novém roce objeví nové značky. Upozorní řidiče nákladních vozů a autobusů, že najíždějí na komunikaci, kde musí zaplatit mýtné. Píše o tom portál Plzeň.cz. V první etapě jich bude 700. Další značky pak přibudou na přivaděčích na uvedené komunikace. Ředitelství silnic a dálnic tak chce s předstihem informovat řidiče, že najíždějí na zpoplatněné úseky. Jedná se zhruba o 120 kilometrů. Potravinová sbírka, která proběhla v celé republice, byla rekordní. Lidé darovali 231 tun trvanlivých potravin, což je o 51 tun více než v loni. K tomu přidali 41 tun drogerie. Já myslím, že nám hodně pomáhá, že se jedná o už tradiční akci, že hodně zákazníků, hodně lidí o té akci ví, hodně lidí sbírku potravin už vnímá jako důvěryhodnou, která pro ně má smysl. Rekordní byl i počet supermarketů, které se do sbírky zapojily. Některé dokonce vybrané zboží označily tak, aby lidé věděli, že je mohou darovat. Dnešní den jsme podpořili potravinovou sbírku slevou 20% na vybrané druhy suchých potravin a drogerie. Jako zákaznice se zapojila i starostka prvního obvodu města, která šla do supermarketu na běžný nákup a o sbírce neměla tušení. Koupila jsem piškoty dětský, džus jablečnej, rýži, cornflakey pro děti, toaletní papír, broskve štěst. Každý z nás cítí, že by měl někdy pomoct. My jsme koupili rýži, koupili jsme cukr a koupili jsme ještě toaletní potřeby. Část zákazníků už rovnou přichází s tím, že chtějí darovat, že ví o té akci, někdy možná vypadává datum, nejsou si jistí, jestli je to dnes nebo nějaký jiný termín, ale hodně zákazníků už přichází s tím, že daruje, chce darovat a ptají se v podstatě spíše na to, co je vhodné, co není vhodné dávat. Užitečná věc a přispíváme pravidelně. Jako si myslíme, že každý člověk, který trošku může a má na to, aby mohl ze svého trošku si ubrat, takže by mohl přispět na ty, kteří nemají tu možnost, nebo osud jim nenadělil takové možnosti, takže má takovou morální povinnost trošku přispět pro ty lidi, tak proto jsme přispěli. Hodně těstoviny, trvanlivá mléka, rýže, základní drogerie jako mýdla, jak tuhá, tekutá, nějaká údržbová drogerie, úklidová. Jen pro zajímavost, 321 tun potravin představuje více než 500 000 porcí jídla pro ty, kteří na ně nemají. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Rozsvěcení vánočního stromu na náměstí Republiky v Plzni po celou dobu adventního programu zásadně omezí dopravu. Informuje o tom na svém webu magistrát, který akci pořádá. V neděli 1. prosince nebude možné po celý den parkovat podél náměstí. Od 15 hodin až do skončení programu bude zcela uzavřena doprava. Přes náměstí pojedou pouze tramvaje. Magistrát ale připouští, že v případě potřeby bude hromadná doprava také omezena.